Takže jdem na to Pico Teide, tam nahoře 3700, tady od oceánu 0 metrů nad mořem. Prvních 500 výškových. Krásná vyhlídka. Jako jde to krásně, trošku pařák sice. Doufám, že nahoře bude méně stupňů, ale i méně kyslíků. První tisícovka za hodinu 7, hodinu 8. No, zatím to bylo hodně ve městě, ve vesnici, po cestách, cestičkách. Trošku klouže, ale dá se. No, tempíčko takové medium plus. Krásná polovina cesty, 2 hodiny, 5 minut. A teď čeká ta těžší polovina. Ocean to Teide. Tady už je svěží větří, krásný trail, borovičky. Ale co to jo, že běží. Jo, už to začíná kousat. Ten zloušek tady 2300 nad mořem. Vejce, Teide vejce. Nevím, jak se to řekne anglicky, ale Pico Teide, samozřejmě. Tak a teď už jenom 27 kiláků dolů. Hammer, Gener, pivíčko, Don Miguel, nebo jak se jmenuje, Čabajku a Finito, Amigo. Tak tohle to je nádhera. Konečně se běh. Yes. Ty vole. Ještě 1000 dolů k moři. Škosíček. Pico. Je a to dál. Sedm a půl hodiny. Ocean. Pico Teide. Ocean. Yes.